čau. Nacházíme se v San Marino, 1400 nad mořem, jo, a neuvěříte, i tady na takovém místě se koná každým rokem sraz fanoušku Baníku. Všimněte si, za malý okamžik dorazí Svěrkoš a bude se podepisovat. Prostě Baník je všude. Baník, pičo! Baník, pičo! Baník, pičo! Baník, pičo! Grazie, grazie, ciao, comprende, Ela. Foto, ja, foto. Jo, ciao. Ty vole, a i v San Marino mě poznávají, dívej. Ciao.